Čus, já jsem energii. Čus, já jsem minišpidla. Tak jo. No, teď dneska byl karneval. Moc jsme si to užili, co? Vejte na něco druhou stranou. Aha. Takhle. Ty vole. Ty vole. No. My vám řekneme, za čo jsme šli. První. Ty jo. Ne, za co jsi šel? Říkej. Já to řeknu za něj. Ne. Tak dělej. Já jsem šel. Že? Děkudu. Já si srandu. Šel jsem za Jacka Sparrowa. Jack Sparrow, já jsem šel za Party Zomb, bitch. No, bez a. No, tak co budeme dělat dneska? Dneska budeme mluvit. To nám asi nedošlo. Ale o čom? Ne, dneska byl karneval, jsme se užili, tam jsme trsali a měli jsme tombolu, vyhráli jsme sami blbosti. Zas jsem utratil za tu tombolu blbou, jsem utratil 120 korun. My 200 a vyhráli jsme z toho pěkný hodno. Přesně. Prostě to byla hůře. Byla neskutečná. To jak ten robot. Ne asi. No a tohle má i svítit. Jenom tam nejsou baterky. My to budeme ukončovat za chvilku. A dneska byl fakt krásný den tady s špidlou. Veď? Meni špidla. Tady s energetikem. Energičák. No jo, no. Tak zdar. Ne. Čus.